Pražský magistrát chce znát, jaké dopady by měla případná dopravní opatření po zavedení nového regulačního řádu pro smogové situace v hlavním městě. Proto se pražští radní rozhodli nechat zpracovat studii proveditelnosti, a to ještě před jeho zavedením. Bude vypracována studie, která ukáže, zda lze realizovat navržená opatření, která jsou obsažena v analýzách z minulých 2 let. Dopravní studie, která by měla určit, kde všude se musí ta opatření udělat, aby se nezastavily kamiony těsně před Prahou, ale aby byly dostatečně včasu odkláněny na nějaké objízdné trasy. Studii proveditelnosti zadá hlavní město externě a měla by stát zhruba 2 miliony korun. V jejím rámci budou řešeny místní a přechodné úpravy provozu, tedy například místa uzavírek odklonové trasy, úpravy směrového dopravního značení nebo naváděcí tabule, ale také třeba odstavná parkoviště. Aby to bylo účinné a aby to zároveň neochromilo dopravu v celé Praze a nejenom v Praze, ale i v polovině České republiky, tak jsme se rozhodli vytvořit organizační řád, který by měl být schválen před schválením regulačního řádu. A je to velmi důležité i pro rozhodování rady, protože musím přiznat, že je nás tam řada radních, kteří si nejsme 100% jisti všemi navrženými opatřeními a nejsme si jisti, že za stávající situace neexistence Pražského okruhu, ne městského, ale velkého Pražského okruhu, nebo minimálně 513, zda lze realizovat ty věci. Jenom bych zdůraznil jako vždy, že regulační plán je obsažen v zákoně a zákon předpokládá, že obce budou mít na svém území regulační plán, proto také ten regulační plán je připravován. Studie dopravních opatření vázaných na případné vyhlášení smogové situace v Praze, kterou si vyžádala Rada hlavního města Prahy, by měla být zpracována tak, aby nový regulační řád mohl vstoupit v platnost od října letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha.